zasloužil jasný vstup do sezóny, vítězství 1-0 na Slavii, jak byste utkání hodnotil? No fantasticky samozřejmě, protože když to řeknu s tím bodem před zápasem, jsme byli spokojeni a teďka prostě máme 3 a lepší začátek jsme určitě si nemohli přát ani, takže jsme spokojeni všichni. Jaké byly předzápasové pokyny? Bylo to hlavně o tom nedat slávý prostor ke kombinaci? Jo, tak zdůrazňovali jsme se to dostupovat rychle hráče a prostě využít každou šanci, co přijde. A když to řeknu, měli jsme prostě jedinou šanci do zápasu, to jsme proměnili, takže určitě jsme s výkonem spokojeni. Co se bylo však nepovědět? Chválili jste se, že jste vlastně Slavii do nějaké extra velké příležitosti nepustili? Tak určitě jsme věděli, že Slavia je nervózní, že prostě oni přijeli jako favoriti, prostě přijeli vyhrát, vrátit nám vlastně tu porážku. Co jsme jim nastavili vlastně věnovali, takže my jsme věděli, že prostě ta šance přijde. Přišla v 60. minutě nebo kolikátý a my jsme ji proměnili, takže super. Popoložil se potom přišla vaše velká chvíle, když jste otevřel skóre a poslal taky do vedení, tak jak ta situace vznikla? No tak tam skvěla vlastně Vila Kubala zpracoval vlastně myslím výkop od Golmana. A prostrčil mi to mezi stopery a já už jsem věděl, že prostě chci střílet a dal jsem si vlastně nohou před dobíjecí obrance a snažil jsem se prostě taky bránu a jsem rád, že to tam propadlo. Byla to velká euforie vůbec celé dance? Tak byla samozřejmě, protože je to první zápas, všichni se na to těšíme, takže ty goly jsem přípravě dával, tak jsem rád, že jsem to pobudil hnedka v prvním zápase a věřím, že to bude pokračovat dál. V tom vašem golu se čekalo, že Slavia vás sevře do nůže, což se ale třeba prvních 10 minut po té brance úplně nedělo, ale se tam dál aktivně, jak se to vyjelo? No bylo to samozřejmě těžký, protože si myslím, že nám docházely síly, že prostě jsme hráli na krev tohle utkání a Slavia furt držela balón, my jsme vlastně furt jen běhali bez balónu, takže bylo to pro nás strašně těžký fyzicky, ale když tak probírám ten zápas, tak si myslím, že Slavia jsme do ničeho extra nepustili, takže jsme rádi za to, že jsme ten výsledek jeden mohli zažít. V posledních 10 minutách bylo to náročnější psychicky nebo fyzicky? Tak já, jelikož jsem pak už byl na lavice, tak to pro mě bylo samozřejmě náročný psychicky, ale byl to náročný zápas hlavně fyzicky, protože říkám, každý tam běhal, když řekl, jsme běhali 60 minut bez balónu a to prostě nikomu nevoní, takže jsme rádi, že prostě tu šanci, kterou jsme měli, tak jsme proměnili a tyhle ty 3 body jsou nesmírně si jich vážíme. Jak byste hodnotil atmosféru na zápase, bylo vyprodáno? Super, tak já jsem tady zažil poprvé vlastně Boleslavi, že tady bylo vyprodáno a musím našim fanouškům poděkovat, protože to neměli samozřejmě lehký, protože z Prahy přijalo hodně fanoušků, ale byli slyšet a to nám určitě pomáhá v tom výkonu, aby jsme bojovali víc a víc. Díky moc, ať se daří dál. Taky díky.